Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa na tomto kanáli a dneska si tu postavíme pastičku na blbečky. Takže bude to spočívať v tom, že ja si tu postavím takú základňu a vlastne ja tam budem v tej základni čakať s knockback-stickom a niekto mi tu naláka niekoho a ja ho vlastne Třeba já? pôjdu. Takže nalákaš mi tu niekoho, Apka? Alebo Aladin? Jo. Já ti někoho nalákám. OK. Pojď ještě jeden. Yes. Teraz už len čakať, počkaj, modrý tu možno pôjde. Už můžeš obestavovat betku, ale link si. Jsem tam chtěl dát nepro sklo, který nejde pro Nalákaj mi tu niekoho. Jo. Jedna obed. Mhm. On ide tu. Áno! Vamos! Kámo, a takto funguje tá pasca. A teraz celú hru budeme čakať a chytať tu typkoch. Takže... tak. Já se hned vrátím. OK. A on už vie, že to tu je. On už vie, že tu je tá pastička na blbečky. Až mám nějaký je to vůbec Joj, oni vedia, že tu je tá pastička. Oni vedia, že tu je tá pastička. Ne, kamo. Ne. Nevravte, že máme po betke, hoši. No, já jsem je oba vypnul. Ja som jedného vypnul. Ale ty jsi mi ho vyžral. Ale kamo, super, že som ti to vyžral, ale hrozné je to, že oni vedia, že tam je tá pasca, chápeš? Takže ono teraz, keď už tu pôjdu, tak vlastne modrých treba proste vykilovať. No. Jeden gold si pripravím knockback stick a ja idem vykilovať modrých. Ještě já si koupím. Oni tu idú, bacha. Kamo, já jsem měl 3 emeraldy. Ale Rinks, je to na tobě. Kamo, to kdo má the armor? Aladin. Idem aj s dreveným mečom. Slobode? A mám 3 emeraldy. Ty byly moje. Kamo. Kto do mňa hodil fireballu? Či čo to bolo? I Daneš. Ja som mala fakt 3 emeraldy. A ty byly ještě k tomu moje. Tak sorry. Povedať, ty modrý. Kamo, to fakt sa musí vystavávať, si taký hoši, že nebudeme mať po betke? Dobre, super. Jako, sorry, ale toto video zatiaľ vypadá dobre. Som tam do tej pastičky niekoho nachytal, aj randomne som zabil, takže že nejdu k nám zase. Jdou. Idú. Pane bože. Laura Edition. Pane bože. To nejhorší nick, který jsem kdy viděl.
Díky. Aladín. No, Yes, kámo, já jsem... Kámo, to si děláš? Dík. Kámo, že ještě někdo apka, že... Jo. Takže já jsem jediný, kdo skapal, hej. No tak nič, no. Takže doufám, že se... Jdu ale bojovat ve tvým jménu.